Tak kam, lidi? Pryč! Já jsem přetížený, jsem přetížený, jsem přetížený, jsem přetížený. Já jsem viděl, jak mě kolem hlavy proletěl ten jeho držkodráp, nebo co to je. Dámy a pánové, vítejte u hry Osiris New Dawn. Tahle hra je pomalu jako Ark, bych řekl, jenom se tady podíváme rychle, ty vole, co to tady je, sakra. To čo je za bullshit, to by měl být tak, no. A víte co, já do toho zatím nebudu hrabat, serem na nastavení, va. Hra podobná Arku, ne, nechci to uložit, vole, tak ano, nechci to uložit, až o to esit, yep. Takže, je to jak Ark, jak už jsem řekl, až na to, že tady nemáte dinosaury, který by vám pomáhali, vole, těžit všechno, protože tady nepotřebujete jít, ty vole, a natěžit si, vole, 2000 dřeva jenom na to, abyste měli, ty vole, podělanou pejsku, která pak přijde týpek a proletí ní jak nějaký torpédo, ty vole, a úplně rozmrdá na sračky, všechno vám lutne, vole. Pak lutne i vašu mrtvolu, nebo, vole, mrtvolu. Lutne vaše tělo, protože jste offline a, vole, zavře vás do klece a udělá si z vás vašu, teda svou děvku, ty vole, která tam bude tančit. Ne. Tady přežíváte na planetě skoro jako Mars, taky taková poušť pomalé, jo, ale ne červená, jenom taková do oranžová klasická poušť, ale je to v prdeli úplně, tam je všechno. Ale bacha, byl nový update, napište do komentářů, co si myslíte, jestli bych měl udělat, vždycky když vyjde třeba nový nějaký update, tak jestli chcete o tom informovat, jako skrz tady to video, abyste se podívali, co přesně je nový, protože sem tam se mění hodně věcí. Hele, já začnu asi s inženýrem tady, protože inženýr tady má takovou pičovinku. Tady ten conduit bullshit, já nevím, jak se to jmenuje, ale to těží, to je takovej multitool. To prostě zvládá všechno. S tím můžete těžit, s tím můžete zabíjet, dávat to pecky jak svině, tak budem female co-worker tady. Mají každý něco jiného. Tenhle má, hele, mariňák má assault rifle a nožík, tahle má mačetu a sniper, ty vole. Že by šel mačetu a sniper. Všichni mají chisel, se dívám. Chisel je takový unikátní věc na těžení, to rozjebáváte kameny na zemi, všechno s tím můžete těžit v podstatě. Jediné, co nemůžete těžit, pochopitelně s těma věcma jsou ti, jak oni se jim nadává, tyhle. Ti bukvičáři, plyn, tak se tomu nadává, ani nejsou osoby, co tady dělám. Hej, já nevím, mám nic se sniperem? Ne, já půjdu engineera, tady konform, máme engineering. Já si nebudu asi dávat to, i když já můžu dát custom, hele jo, custom. Já si můžu dát, kde to je, tady ten Bazerant, planet? Alien damage, alien hate, population, já si můžu dát infested. Já už jsem to zkoušel, to není těžký, ale budou vás konstantně otravovat ty vole mobky, třeba během dne na vás zaútočit tři kraby, jo, a to je strašně otravný, takže já dám jenom dangerous, jejich hápka dám teda vicious, damage taky. Resursky, ty vole, dám na high, ale aby teda byly, abych to měl lehčí, protože se mi chce a abych vám mohl všechno ukázat úplně narychlo, jo. Hover duration si zvýšíme, fuel consumption dáme low, aby jsme prostě, aby to bylo lehký všechno, jo. Tool weapon damage a všechno ostatní asi nechám na normálné. Crashajte, full damage, ty vole, vypnem full damage, borci, bude prdel, ne? Jako, hele, já jsem se, ty vole, já jsem kreten, kam jsem to klikl. Hele, já jsem se jako damagem zabil s pádem jenom jednou, a to kvůli tomu, že jsem nevěděl, že když, že ten hover fuel, já jsem skočil. A když vy skočíte, máte jenom 3 vteřiny na to, abyste mohli letět. A když jste už 3 vteřiny jako ve vzduchu, tak už nemůžete použít hover fuel, jo? A to bylo právě ta, proč jsem umřel, protože já jsem skočil úplně z velkého srázu, jo? A letěl jsem dolů a pak jsem chtěl dát hover fuel, abych zbrzdil pát a ono hopno, našel mě to. Tak dá, serem na to, dáme full damage off, bude prdel. Invulnerability, jo, to si zapnu, nechci být smrtelný, ne, to co, ale si prdel, klid. Hunger, to asi necháme normál. Start point per level 2, proficiency, já to nechám normální, to je jedno úplně, jako farm, no. Kreaty. No, já tady chcípnu. Fajn, páč, tady páč, mám to. Páčnu se. Nice. Blue, takej tutoriál, co mám dělat. Helka. OK, exit pod.
The door is jammed! Chisel with sticks and destroy it. Stěžíme ty dveře. Jej, jsem volnej! Oh! Co ty jsi zač? Tebe neznám. No nic, jak moc se pohybuje, ty vás si budu muset zazvyknout. Jde mě to na 30 fps, tak by neměl být snad taky problém. Tady, hele lidi, kyslík tady se řeší trošku jinak. Já jsem si zatím všiml asi jenom toho, že to funguje jako stamina spíš, takže na to bacha. Když nemáte kyslík, jako moc kyslíku, tak nemůžete běhat, ale teda ještě jsem se nikdy neudusil, jo. Takže jednoduše, jenom tu uskočím z tématu, ty vole, hraju Dera Billions a představ si, tam je mobka, jako vaše jednotka, zvaná Lucifer, a teď si představte, že vás vole, že vás sousedí uslyší řvat, zachraň mě Lucifere. To asi není moc dobrý, co, ty jo. Taky si říkám, no nic, jdem se tady podívat, někde je tu medkit, tamhle vzadu, až proč mě to ukazuje na 12 metrů, aha, tam to i ukazuje teda, jak daleko to je. Barel, hej, nevede mě to někam, ty vole, jako bonbonky, že ne, ty vole. Že mě tady sežere nějaký červ, víte co. Tady jsou červy, úplně gigantičtí červy v zemi a to jsou strašné mrtky, ty vole, z těch se vždycky posledno pomalé, ty vole. Ale většinou víte to, většinou víte jako, že už po vás někdo jde, protože... Ty vole, menu, protože on se začne zemětřesení tak trochu, když to... Mission F4, ok. Mám nějaké mise, pěkný, nezvám teďka, ale to menu je pěkný, to musím uznat, předtím jste měli normálně menu, přehledný a tak, teď to máte takhle přehledný zase, takže F2 inventory. Ty vole, čum teda to, vypadám pomalu jak těhotná ženská. Takže máme tu vodu, máme tu conduit bender, ten si mám na jedničku, tebe nepotřebuji, ty opravuješ, ty seš mapa, já si mám 4. Zbraně potřebuji, já jsem badass, já boju bez zbraně. Čezo taky nepotřebuju, tebe si dám sem, tebe sem, hel, to si dám na 6. Já tam většinou mám spíš teda takhle pití na 5 a jídlo na posledním bodě. A hudba se mi v téhle hře hodně líbí. Teď přidali nový, jsou tady attachmenty, nějaký si můžete dát celý, takže. Tak když chci to. Jo, dobrý, tabem, ne escapem, takže field guide, skills, nice, děkuji, tady mám nějaké věci, dokonce mám 2, tak si dáme staminu. Tady je build craft, mission a to, tak se jdem podívat build craft, aha. Trochu přehlednější, structures, utility, furniture. Trochu přehlednější. Dobrý, dobrý, jedem dál. Budu potřebovat najít kameny. Tohle zbuším, to taky budu potřebovat, space debris. Tak, teď když jsem stěžil tady toho pána escape poda, tak asi můžeme jít dál. Hej, tebe nechci. Měsíš. To se taky dá stěžit, tohle taky. Yep, nice. Bacha na to, Space Debris je těžký a fuck. Takže je to asi takhle. Ze Space Debris si uděláte takovej, hej, můžu tě stěžit, prosím, děkuji. Teď to šlo před chvílou ještě. No, dobrý. Aspoň něco. A z toho jsou kabely, gimme! Hajzlidni. Okrát by mě chtěli. Tak. Ze Space Debris si uděláte takovej šek, takový prostě malý baráček, do toho se můžete v noci schovat, ty vole, to už po mně něco, ne? Do toho se můžete schovat, aha, jo. A přes noc po vás nepůjdou ti kraby, protože vždycky v noci po vás šli kraby, ty vole, když jsem to hrál opět poprvé, tak si pamatuju ty grázle! Hajzle! Ty vole, toho kraba mám dát na hit, co to bylo? Což si nepamatuju, že bych hrál na 4 hity, to je jedno. Vždycky po vás, já když jsem to hrál poprvé, tady jsem skončil, tak jsem vždycky měl problém, ty vole, já jsem, počkej, já to snad ani najdu to místo, já jsem se totiž schoval někde na shooter, myslím tamhle na ten shooter, jsem vylezl. Tam jsem byl celý posraný a střelil jsem po těch krabech, ty vole. Ti kraby mě masili celou noc, tam buzerovali, otravovali a... To bylo právě to nejhorší na tom, protože já jsem se proti ní neměl jak bránit, pak jsem nic neměl. No a to bylo docela funny, takže teď se můžete schovat do toho šeku přes noc a oni po vás nepůjdou. A by the way, když se berete kámen ze země, tak jste chytřejší o něco a umíte líp bojovat s nepřátelama, protože když se berete kámen, tak si uvědomíte, že můžete použít kámen jako k boji s nepřítelem a ještě se naučíte ovládat ten kámen jako zbraň, takže...
Tak z toho máte meče a taky věci. Protože magie zase, tyhle. Na magii si zvykejte, to říkám hodně často. A i vole, to říkám taky hodně často. A jsem taky hodně zprostý. Jestli se vám to nelíbí, tak se ptejte Gandalfa, ten vám o tom něco povykládá, ale... No, jdeme tady na to. Já mám fall damage, to jo, to bude něco. Sadím se s váma o co chcete, že pokud vole, vidíš, už jsem to řekl, sorry. Sadím se s váma o co chcete, ty vole. Co to bylo, už jsem to chtěl zase říct, já se budu mírně, já to zkusím, jo. Sadím se s váma o co chcete, že pomalé ani nevyužiju ty, teď jsem něco sebral, co to bylo, ty vole. Co jsem to řekl, ty vole, já jsem ty vůl. Že ani nevyužiju full damage, protože jsem taky noob, že ani spadnout neumím, jo. Tady požeru resky a za chvíl jsem u vás, zase já se tady prozidnu. Zas, ty vole! Dej mi pokoj! Zase jsem to řekl! Hajzle! Chypni. Ty vole, já skvělý pod, zase jsem to řekl, já se poseru! Takže, já se omlouvám, lidi. Vrať se! Krázle! Nebudu to. Z toho bude blbosti. Z toho je masa, ale taky z toho je ten skelipad bullshit a to já nechci to vážit docela hodně, tyjo. Jsem sebral asi 35 ostatků tady těch skelipadů a úplně mě to převážilo, vážilo to nějaký 90 kg. Nic, já jsem hnedka zpátky, já to kaknu, protože... tak kam lidi? Pryč! Já jsem přetížený, jsem přetížený, jsem přetížený, jsem přetížený. Aj celý jeden. Inventář. Pryč s tím, co je těžký, železo. Prosím, dropni to, dropni uran. Já nechci nic, já nechci být přetížený. Já jsem viděl, jak mě kolem hlavy proletěl ten jeho držkodráp, nebo co to je. Ty vole, já jdu pryč, tady nebudu, tady žádný domov nebude, lidi. Smola. Jde to tady za horou. Jako, jak vidíte, i když jste přetížení a všimnete si toho, pardon, všimnete si toho jako dost rychle, tak můžete vidět, že no problém jako utéct červíkovi, jo, ale... Ještě teď mám husí kůži na zádech, husinu úplně, nebo jak se to říká, jaká se husina nebo husí kůži, asi oboje, že to je jedno. A taky umím vyvolat, jsem jeden prej z mála lidí, co to umějí, no. Ne, měli to na Good Mythic Morning, říkali, že jste, že když umíte vyvolat husinu několika, prostě jak jste jeden z mála lidí, co to dokáže. Já to taky dokážu, ale pak se mě to nějak dá na cooldown a už to nejde, teda musím čekat třeba hodinu. To víte, cooldowny. Ani nemám cooldown v redakci. Hele, satelit. A tamhle baráček. Už dali něco do baráčku, nebo jsou pořád prázdní? Zjistíme. A já vím, co je těžký. Tady tenhle bazran, dívejte na to. Ne asi, jo. Má 22 kilo. Jenom, že já to potřebuju. Můžu si z toho udělat ten? OK. Escape to cancel build. Tohle si beru, to je moje ode dneška. Nice, circuit board. Dvakrát analog 2. A kabely. A tady je dobrý, OK. Taky dobrý. A jo, a baterie je awesome. No nic. I'll be right back. Až se dostanu k tamtomu kundibárovi. Ty vole, jsem přetížený, musím něco zahodit rychle. A krabíto! Daj, bitch.
jsem strašně slabý. Já jsem se naučil techniku, jak bojovat proti všem monstrum, úplnou problém. Jenže problém, že nedávno, v peči, co teď byl, tak upravili bojovost krabu, jo? Ale takým způsobem, ty další krab někde. Co to bylo? Oni teď nějak čeržnou a plivnou a jumpnou a plivnou, nebo já nevím, jo? Čeržne, kousne a skočí, plivne. Takže se musím naučit znova od začátku, jak budu bojovat. Hele, tady jsou bodní a tady je nějaký pole. Nějaké dvěry. A ty dvěry. Děkuji. Oho, já zanechám stopy! Awesome! A i když jdu pozadu, tak jsou ty stopy, vidíte pozadu, že se neotočí jako celá postava. O, já zmatu nepřítele, lidi. Jakože jsem odsud přišel, ale přitom jsem sem šel, jo. Takže to nic není. What the? Tady něco je? Awesome! Protože tyhle bedny jsou z 99% vždycky prázdný, ale teď tu něco je. O, úžasný, konečně bedny jsou tam, tyjo. Jako ono to není nějaký úplně super loot, jo, ale prostě hodí se to, pro mě je to super loot. Jestli se vám to nelíbí, tak poupte klobou Gandalfovi, jo. Tak, tady bych mohl mít barák, tyjo, někde kolem toho, ne? Co udělat barák na tom přímo? Jo, a teď se tak dívám, že já vůbec nevím, kde jsou. Že by to bylo tamhle? Hej, nevidím tam moc dobře. Ale poznám tyhle oblouky. Lidi, jdem tam dolů. Já budu zpátky, až se tam dostanu, tyjo. Tohle video vždycky má tak hodinu, hodinu a půl. A dlouho se to stříhá. Meteorit! Doporučuji lidi schovat se, nebo dávat si pozor, kam ty meteority padají, protože už mě jednou zasáhl meteorit. Oni ještě nemají upravený damage, ale rozhodně bych damage dal tak, že prostě když vás trefí meteorit, tak vás to zabije a je to těžce nasrat lidi. Protože aspoň trochu reálně, aby to bylo. Hele, proč mám okolo obrazovky nějaký bordel? Mám asi špinavý display, to je jedno. Nebudu zpátky, tam, až budu tam nahoře, tak budu zpátky. Tady další. Tu další. Tady další. Teď už bych měl mít na všechno, ale jsem přetížený zase, protože jsem... Asi jsem do ty prase, neměl jsem si dělat takého tlustýho týpka, tyhle. Ne, v klidu. To bude... To se podá, hned jak budu mít párkrát strength, tak už budu moc nosit všechno. A pak až budu mít autíčka, tak budu už nosit úplně všechno. Počkej, to až půjdu pro gumu, to je teprve těžká, tyjo. Tady je normálně, ej, představte si to lidi, nebo ani si to nepředstavujte, jenom věřte, že tady je gumový strom, tyjo. Doslova do písmene to je gumový strom normálně, ale funguje jako normální strom, ale roste na něm guma, nebo když ho jdete těžit, tak nedostáváte kůru, ale gumu. To za prvé, za druhé tady je skelipod, ty volá jeden lítací skelipod, a je druhý skelipod, ještě jsem dal infest, by mě mrklo z tady té hry. Já tamhle to. Tímhle směrem to je, přesně kolem toho graveyardu, tam někam dozadu, já to jednou budu muset ukázat tu cestu, nebo já nevím. Protože, no možná se tam musí aj nějaký, ne, tamhle vidíte, to je pohřebiště těch červů, to jsou kosti, to nejsou skály, jo. To je normálně jeden obratel plus žebra toho červa. Tamhle to. Oni jsou fakt gigantiční, on se to možná nezná někdy, ale... Tak, vzhledem k tomu, že můžeme buildit, tak jdeme buildit. Tyry. Tyry. Kde to nabuildíme? Tady dole, takhle pěkně pod kopečkem. Teďka já můžu udělat, abych to postavil hodně nízko, anebo vysoko, nevím, proč bych to chtěl nízko. Tohle už by mohli udělat, že prostě můžete to dát až tady úplně k sobě, protože stavět na tuhle vzdálenost je prostě tak trochu bullshit, že jo. A asi to dáme takhle nějak, no. F-ko, conform byl. A musíte to potvrdit a pak držet. Potvrdit a držet, ano. Zvyknete si, nebojte, není to tak hrozný, jo.
Určitě to některým lidem vadí, mě zrovna to ne. Mně rozhodně ne, protože já už jsem to hrával kdysi dávno, tady tohle, a vím, že jak teda, vím, že jako dřív to bývalo tak, že stavění trvalo trochu delší dobu než tohle, taky to nedělalo taky funky zvuky. Takže vy to máte ještě jako s oživením trochu, kolik to mám? 8, mě chybí 2. Hej lidi, neštíte mě, tyjo, já nemyslím vás lidi, myslím tady vole na tom Marzu. By the way, teďka když máte vodu, já můžu vypít a můžu dát extra sub, když tohle bude prázdný, tak já můžu extrahovat sub z tady té blbosti, tu mízu nebo co to je. Dřív vám to neukazoval, teď tady máte jako Fkem extra který sub, ale předtím jste si museli vzat tohle do ruky, přijít ke stromu, zamířit a normálně držet levej, jo. Byla sranda koukat na nějaký ty pany, jak to hrajou. Jako na youtubery a vůbec neví, jak chcípají žízní, že nemůžou nabrat vodu tady z jezera, ne? Tak. No a pak pochopitelně přišel noob jako já a všiml jsem si, že tady je takáhle, co si, že to vypadá jak míza nebo smůla nebo co, a že jestli by se to dalo vypít. Prostě jsem si dal otázku, dalo by se to vychlastat? Dá se vůbec pít smůla nebo to? Nebo něco no. A prostě jsem k tomu došel s tady tou flaštičkou a nacucal jsem to. Tak jsem pak říkal tomu jednomu youtuberovi, na kterýho koukám, že vole, že jako, že se to dá z toho vypumpovat, může, jo, no problém prostě. Nevím, jestli si té zprávy vůbec všiml, ale... Ale hned v dalším videu jako ukazoval, jo, dá se tohle vycucat, dobrý, nice one. Asi. Co my víme. Takže dáme si sílu další, pim pim pim. Za tohle dostáváte hrozně moc expu. Schválně jo, za tady ty dva jo, nebo tři, za tady ty tři věci, za čtyři. 45 engineering, kolik máme engineering skills? Engineering 31. Protože to se nezvedá, tady to by se možná mělo zvedat ty body vzadu, ale možná ne v single playeru, ale v multiplayeru určitě, protože na multiplayer pak, aby lidi jako neměli všichni všechno, jak v arku. Ale zase je to na vývojářích, jak to nechají. Mně to je docela dost určitě. Jde jenom o to, že tam pak tady zeberete 90 engineering, jo, no problém. Nic, goldy. Gold se bude hodit, magnézium se bude hodit, a i titanova. Tak víte co, já to ukončím tady, ať vás nenutím, nemučím tady skrz to prostě, jo, jako čekat, nebo já nevím, co říct, vole. Ať vás nemučím tím, jak tady koukáte na nějakého masoše, jak schání prostě věci a tak, já to všechno seženu offscreen, pofajtím, pomorduju pár mobek, tamhle zkusím zamordovat toho litacího penisoida. A prostě uvidíme se v dalším díle. Napište do komentářů, co si myslíte o sérii na ten, na Assyrian Run, protože bych rád věděl váš názor, jestli to vůbec mám hrát, jestli vás to bude zajímat. Jo, já bych nerad tady natáčel něco. Ne, že by se mi nechtělo to natáčet, ale je mě trochu zbytečný natáčet něco, na co lidi řeknou, jo, to mě nezajímá. To je pak, jak kdybych šel do obchodu a dal jim tam peníze, ty vole, a řekl, já si je nechám, nebo tak něco, nevím, proč si dám taky přirovnání, něco nemá smysl. Přeju hezké svátky, teda Vánoce přímo jako hodně dárků a taky přeji pěkný zbytek dne, takže zatím se mějte a zdar!